Přátelé, já bych chtěl se trochu dotknout vaší pozornosti s otázkou, která není nijak nová a rozhodně tady tím vstupem nekončí. Jedná se o prazvláštní vztah mezi indiánským světem a světem euroamerické civilizace, který není úplně harmonický už několik set let. A ta harmonie jaksi prostě se nedostavuje. Dokonce by se dalo říct, že disharmonie sílí a sílí až natolik, že v Ekvádoru, tak jako na mnoha jiných místech, těžaři už postupují téměř až do vesnic, ve kterých žijí indiáni a samozřejmě mají svoje strategie, kterými ty slabší povahy indiánské umí docela dobře skorumpovat. Takže jsou tady lidé, kteří indiánům se snaží sehnat peníze, aby měli svoje území a jsou tady lidé, kteří pak ty indiány přesvědčují, aby právě to území zase prodávali, což je přesně to, co se momentálně děje. A já bych do toho vlastně nevstupoval, protože to nikdo z nás asi takhle snadno nezmění, ale v tuhle chvíli jde o to, že jeden člověk v Ekvádoru, který je jaksi páteří komunity Augustino, abych to neřekl špatně, už je v ohrožení života, protože on je jeden z posledních, kteří svojí autoritou zaštiťují jistou mravní sílu indiánů a těžaři dobře vědí, že se ho potřebují zbavit. A zdá se mi, že pokud si někdo myslí, že by třeba pomoc jedné komunitě a jednomu člověku, aby ho třeba někdo hnedka jako nezamordoval, by třeba tím, že pošle pár peněz na to, aby se ty pozemky prostě odkoupily zpátky, tak já bych řekl, udělejte to, jo. Pokud nad tím nějak váháte, tak to prostě udělejte, podpořte tu nadaci Život postaru. Nezměníte nic, ta sračka je furt stejná, ale jenom možná zamezíte jednomu opravdu hnusnému zlu.